Ahoj, ahoj, dámy a pánové. Vítám vás u 8. dílu Real Return to Castle Wolfenstein a tohle dneska bude dost těžký. Proč to bude těžký? No podívejte se na to, kolik mám životu. Navíc jsme tady v té továrně, která je teda zatraceně nebezpečné místo. Někdo tady do mě už je raketometem. Dobrý, první cápek je dole. Tady by měl být další někde. No a přesně, jako jim stačí mě jednou trefit a já jdu k zemi. Já potřebuju je sejmout, aniž by oni sejmuli mě. A potřebuju to udělat rychle. A potřebuju, aby náhoda hrála v můj prospěch. Dobrý. Tak. Vím, že tam je jeden s tím raketometem. To je on ten s tím raketometem. Jo, tak tady si užijeme chvíli umírání. Víte co, ale umírání je na celé té, na celém tom nejlepší, že jo? To je ta nejlepší věc, co můžete dělat, že jo, umřít. Oh, tím taky střílím. To jsem nechtěl úplně. What the fuck? On mě trefil tím raketometem tak daleko. Týpek jako mířil hezky, hodně vysoko mířil asi. Dobrý, ten chcípnu. To raketomet. Já nemám ani šanci mu uhnout. Já mu uhnu a ono mi to stejně dá damage, který mě zabije. No nic, musíme na to jít prostě úplně totálně debilní cestou, protože to prostě proběhnu. Zkusím ho. Tak, ustřílet. Teďka, cápek je dole, jsem viděl. Tamhle. Dobrý, ten je mrtvej. Ono jich tam dole má být víc. Super, tam byl další týpek s raketometem, já ho nevidím, ale teda upřímně řečeno. Jo, tady se leze dolů vlastně. Střílí do mě někdo? Jo, tamhle je borec. Tamhle jsou dole. Hošani. OK. Tahle ta zbraň od těch typků paragánů je fakt dobrá. Musím říct. Oh shit. Sakra, ano, už to bylo tak dobrý. Už to bylo fakt dobrý. Už to vypadalo, že to zvládnu, a ono ne. Nevadí, nevadí, nevadí. Zkusíme to znova. Dobře, ten je mrtvej. O, on je tam vidět totiž. Tak proto. Nice. Ty jsi dole. Teďka, borec je tamhle. Oni tam jsou dva totiž, já se střelil jenom toho jednoho předtím. Okej, chcípli oba. Teďka tamhle. Dobrý, ten se daleko nedostal. Teďka ti jsou tam, tady pode mnou jeden, že? Ne? Dobře, ale když půjdu k tomuto, tak oni vyběhnou. Já je čekám. Stále na ně čekám. A už jdou ven. Hezky. Tohle vyšlo dobře. Prosím, že tam máte lékárničku. Yes! Jsme zachráněni. Dneska opět žijeme. Porovnání pojistek. Mě už sere. Jakože na jednu stranu ano, fajn, super, mám levnější pojištění auta.
ale daleko, daleko víc nevytáčí. Jak mě s tím furt, furt i po těch měsících otravujou. A to jsem si u nich prosím jenom udělal porovnání, abych věděl, jestli se mi to vyplatí a dostal jsem lepší pojistku než od mojí pojišťovny. A prostě proto jsem to udělal. A teďka, teďka já tady prostě, prostě dostávám, neustále mi volají s tím, že jestli si nechci udělat tohle a tamto. Jau, ale tady za toto stálo. Nice, protože máme secret area. Jsme staknutí teďka. To je jak step bro, I'm stuck. Tak, tak nějak, akorát, že vůbec, protože máme prostě teďka spoustu, spoustu dobrých goodies. A teďka nevím, kde jsou oni. Oni tady jako nějací byli, ale au. Já to schytal, nevím od koho. Nějakýho týpka s Panzerfaustem, tuším. Ne? A, here. Au. Já věděl, že tam nějaký má být, ale vůbec jsem si ho nevšiml. Ten druhý je tamhle, au. Zatraceně. Třetí si na mě počkal. Měl jsem si to uložit. Měl jsem si to uložit. Ach jo, ach jo, ach jo. Špatný, špatný, špatný se mnou. Takže další pokus znova od začátku. To už jsem si myslel, že to... Že už to zvládnu. Tak asi ne. Asi jako ne. Ach jo. Ještě, že mě to tak baví. Kdyby mě to nebavilo, tak to takhle pořád do kolečka dělat prostě nebudu jak kretén. Tak. Dobrý, naštěstí byl neschopný, takže jsem ho sejmul celkem v pohodě. Tak tam ten typek s Panzerfaustem už je taky dole. Teďka druhý hoch tam. Nice, ten je taky dole. Čekat, on byl ještě nějaký tam. Tamhle, že? No jasný. Tak ten jak je mrtvej. Všichni jsou mrtví. Tak já jdu rychle dolů. Tady nabíhaj. Takhle hezky odstřílím. Nice, nice, nice. Teď to jde zase hezky. Nikdo se tu nezapomněl, takže mám... Zdraví je všechno, takže si to uložím. Jako 8 part. Zatím. Zatím si to uložím. Tak. A teďka tam se otevřou dveře. Tam jeden chcípnul. Ještě tam jeden. A ještě jeden. Byly tři, OK. Pozorně se koukej, jsou tam tři, OK. Tak jo. Tady samozřejmě bereme teda toto všechno. Znova to skočíme sem. A teď jsem to nedal, teď jsem ten jump nedal. Blbý, to je hodně blbý, protože jsem přišel o hodně životu. Vezmu Gevera. Čekaj, já vím, že to je tady. Tam ale si jinak než vrchem neprojdu, že? Ach jo. Tak byl o sekret chučí, no. I miss one secret. Nice. Teďka. Jeden je tady dole a jeden je tamhle. Tak na to, co je dole, si tady počkáme. Střílíš úplně debilně. Kdo mě tady ostřeluje s tím raketometem? Tam zůstal? OK. Dobře. Ale vyšlo parádně, musím říct. Na to, jak mám málo životů. Tak. Jo, jo, je tady někde, no, přesně tak. Když já nemám granáty.
Tak. Myslím, že uhořel. Že hořel touhou. Pojď, pumpovačka. Kde je? Je tam někde. A, tamhle. Dobrý, jsou mrtví. Čekat, to je nějak potřebu, no to možná jde z druhé strany až. Okej. Ne, ono se tam musí dát dostat. Musí to jít. A nebo se jde dolem? To já už, toto si pamatuju, ale tamto jsem si nepamatoval. Ty a tam jsou goodies, tam jsou životy. Tak, to potřebuju. Dobrý, nezabil mě ten pád, takže bych řekl, že to celkem jde. Tady to neprojdu. Já si pamatuju spíš takový útržky, tady to si prostě nevybavím. Nice. Okay, ještě jeden. Tak, doktore, jste mrtvej. Oh, revolver, Smith & Wesson? Proč má nacistický doktor Smith & Wesson? Au, to zabolelo. To hodně zabolelo. No, takže se můžeme nevrátit na začátek, ale do uložené pozice 8 part. Load. Nice. Furt nevím, kde je ten, kdo mě tady ostřeloval s tím raketometem, s tím Panzerfaustem, to není úplně raketomet teda, jo, ale je to asi nejbliž tomu, co znáte. Ne, prostě raketák. Čekat, a teďka tam doskočím, hurá. Tak, teďka si to můžu znova uložit. To já si poprvé ukládám. Poprvé po dlouhé době. Do mě znáte, tak víte, že já s tím ukládáním nejsme úplně kamarádi. Ale vy nemáte být naživu. Ale možná jo. O, ten měl jaký Panzerfausta. Oni asi jo, protože já jsem to, já kreten jsem si neuvědomil, že to nemám ještě v té fázi, kdy oni je ještě nebo kdy oni ještě jsou naživu. Tak, já jsem to měl v té fázi, kdy oni ještě byli naživu. Já ho netrefím takhle, když vím, že tam je. Tak. Hotovo. 20. A ze zadu samozřejmě. Penetrace ze zadu musí být. To ví všichni. A kdo říká, že ne, tak pravděpodobně nikdy neměl přítele, přítelkyni asi. Ono to má něco do sebe, že jo? A záleží tak kdo komu. Jestli někdo vám nebo vy někomu. Samozřejmě, pokud se vám to líbí, že vás někdo penetruje zezadu, a tak dobře, já přestanu. Já přestanu, je to zbytečný, trapný.
Schovával se tam dobře, ale nedopadlo to s ním dobře. Ten se tam neschovával dobře. Takže to s ním logicky ani dobře dopadnout nemohlo. Čekat. Tady jsou lékárničky. Tak, mačkneme jeden a druhý čudlík. Teďka, můžeme projít jednak sem. Tam to asi pokračuje dál, teď si nejsem jistý. A teďka sem. Jo ne, takže tam to je jenom na vylučení, zatímco tam ta druhá část je skutečný pokračování dál, předpokládám. Okej, to byl možná ten, co mě tady furt ostřeloval. Nice. Děkuju, děkuju hoši. Dokonce jacket. Jacket a hide. Okej, extra guard si stejně nepomohli. Protože jsem je chytl off guard. Jo, tady odsud mě se snažil trefit. A úplně mu to nevyšlo hoškovi, no. Hošek má totiž mrtvišku. Všichni tady cípnou. Cípli. Nice. Tak. Okej. Ten cápek je nahoře. Děkuju. Ještě jsem se vyzdravil, protože to léčení teďka momentálně mi zachránilo život. Oni skáčou, jako kdyby jim to zajišťovalo, že se pak trefí líp, ale ono nic? Se trefujou furt stejně divně. Někdy trefí úplně všechno a jindy netrefí vůbec nic. O, nice. Jo, to jsme tady. Jasný. A teď ty dveře jde otevřít, samozřejmě. Dali jsme si nějaký jídlo, to by nám mělo pomoct přežít. Venku se střílí, ale to není na nás. Tak něco jsem otevřel. Dole jsem to asi otevřel. What's going on around here? Kdybys mi vylezl dozad, parchante. Ty jsi mi vylezl dozad, ale nevšiml jsi z toho. To je tak, když jsou lidi slepí. Stejně jako já, jo, výtah jsme si přivolali, nice. Stalo to jenom 11 pokusů. To je dobrý. To je actually docela dobrý rating. Mama Maria. Tak jo, start. Jodem pro ponorku. Okej. Okay. Apologies, Herr Oberführer, but the weapons loadout on the new torpedoes is taking more time than originally anticipated. I don't have time for this nonsense. I have important business to attend to. This boat leaves for the X-Labs within the hour, torpedoes or not. Is that understood, Major? Perfectly, Herr Oberführer. Takže nemá torpéda. A taky nemám. Jak mi došli. Potřebuji, ještě furt bych potřeboval životy, tak jako. Můžete mi dát někdo životy, prosím? Furt jedeme a, okej.
Here comes dveře. Jo. Spravili. Čekaj, já si vezmu toho Gevera. Přesně pro tohle. Jo, tak to není Gewehr, to je STG ještě navíc. Ještě jiná zbraň. Tak. Tak. A mám všechno, co jsem potřeboval. Hned tady ze začátku sekret. Panzerfausta nepotřebuju. Nice. Jo, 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 blížíme se do části, která je docela zábavná. A kde jsem si hodněkrát vylámal zuby na tom, na Uba Soldierovi. Protože Uba Soldier is the best soldier. Better than Soldier Boy. Tohle je hodně rychle, tohle je hodně dobře. Tipsy jsou nějaký vylepšení. Předtím byly jenom električtí psy nebo tak, ale toto je vylepšený. Jako, máte trefu, ale nemám to k ničemu, stejně jako mě tyto dveře. Au. Nic pomačkat tady nemůžu. Čekat. Tak. Nice. Nice, jsme nahoře. Tady si vezmu toto. Měl bych být v pohodě. Máme skoro full životy. Už dlouho jsem neměl. Au, už nemáme skoro full životy. Ten cápek střílel fakt dobře. Ten cápek nestřílel. Tenhle taky ne. O, další raketový pes, teda ratečákovej. Shit. Ratečákový pes nepotřebuje mířit. To je jeho největší síla, on mě prostě roztočí. Super. Akorát, že já už zase nemám životy, jak jsem si před chvílí říkal, jo, skoro full životy. Oh shit. A máme to tu. Máme tu elektrický hochy. No tak, zjím ho. Dobrý, elektrický hoch je mrtvej. Máme rotačák. Proč mám pocit, že tam bude víc elektrických hochů? O, lékárnička. Jsem zachráněn. Yes. Jo, mám pocit, že tady bude víc elektrických hochů, protože tady bývá víc elektrických hochů. Jak mě mohl zabít skrz texturu? To bude dlouhý video. No tak. Celý to sjíždění dolů? You have to be kidding me. You have to be kidding me. Ach jo. Ach jo. Hrozný, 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 no. Fajn, takže znova. Zabít tebe. Teďka zabít toho, kdo přijde. Pojď, otevři. Tam je ještě jeden borec. Tam je ještě jeden borec. Tak, teďka to rozbít tady, projít to tudyma, vzít si náboje. Všechno přebiju, protože se hodí. No tak, jako rozumnou zbraň.
Na tohle to mají tady nejvíc náboje, takže tohle to je víceméně rozumná zbraň. Tak jo, musím si dát bacha na rotačákový psy. To je momentálně můj největší nepřítel. Mi ubrali nejvíc životů. Takže, ten je tady. Bacha, už běží. Už střílí. On je někde pod tím. Tady bugnul. Dobrý. Neubral mi tolik, kolik jsem myslel, že mi ubere. Borec je tamhle. Nevím, ze které strany se rozhodne vylíst. Asi z té, ze kterého můžu zastřelit. Vezmu zpátky nějakou jinou zbraň. Ty vole. Takže už zase nemám žádný životy. A ty jsi tady. Bo já si pro tebe dojdu. Čeká, teďka musím teda nahoru. Tam stojí začupenej. Myslí si, jak to vyhrál, ne? A já si pro něj dojdu. Čekat. První tady, tady jsou lékárničky a Smith & Wesson opět. Ale nemám tolik životů jako předtím. Předtím se mi to podařilo líp, au. Nice. Jo, to jsme tady. Nice. Se tady sneaky peeky snažil projít. Zmáčknout tři čudlíky. Čekat. Tady ten hafan. O! Chcíplo to. Tak. Sakra. Au. Já jsem neměl ani ten rotačák ještě. Se to nechce dělat celý znova. Mám chuť to tady za to zadělat a už to nehrát. Poslední pokus, když to nedám teďka, tak si to, tak prostě nevím, no. Si vezmu. Asi si vezmu nějaký narkotika, nebo já nevím co, abych to zvládl. To co, tady to všechno vylutím, mám tolik životů. Sejmu tu všechny tyhle ty borce. Většinou nedostanu ani zásah, teďka jsem jich pár schytal. Čeká, tak jestli je tam ten dogo? A tady není ještě. Okej. Tohle šlo celkem dobře. A sejmul do toho rotačákovýho psa. OK. Je možná způsob jako sejmout. Ten se tam krčí furt. Ještě tento. To vůbec nečekal.
No tak. Tak. Tohle bylo dobrý, tohle se mi povedlo, musím teda uznat. Tohle to byl dobrý klač. Jak by se řeklo v CSku. Ještě, že nikdo mi tady nedával klač or kick. Au. Co mrtvý, Jimmy? Jo, to jsme tady. Nice. Jo, a tam je další, tak počkat, kde máme ten Panzerfaust, tak. Nice. Počkat, já si to hodím zpátky na Panzerfaust. Čemu jiným ho mám, že jo? Zapálit. Zhoř. Nice. On fakt zhořel. Tak. Výborně. No tak. Nice. Nepozná, že nejsem tvůj nepřítel, co? Jsem nepřítel všech totiž. Tady neplatí nepřítel tvého nepřítele, je můj přítel. Tady nepřítel mého nepřítele je můj nepřítel, taky. Oh fuck, jsem ho vypustil. Ale dokud mě neviděl, tak nevystartoval. Nice. Oh. Hurá. Tak. Tohle vyšlo docela v pohodě. Teďka se nějak potřebuji dostat nahoru. Nebo tady něco zmáčknu. Počkej, tady jsou dveře. Dveře jsou zamčené. Ty jsi myslel, že jsi v bezpečí, co kámo? Já taky. Taky jsem si myslel, že jsem v bezpečí. Jsem asi pustil tady pár hochů. OK, a hoši vypustili duši. Jo, to se mi vždycky stávalo, že jsem se tady začal motat do kolečka, protože jsem si neuvědomil, že musím nahoru a musím přes most. Tak, a já si to radši uložím, protože teďka už by to bylo hodně špatný. Nice. Nám nevlezu, ale pokus dobrý. What? Smrt. O, pár jich je tu určitě na schodech. No, jasně. Skvělý, ještě jeden. Hotovo. Tady se něco spouští. Jo, tady to budu muset podplavat, že? No jasný. Nebo jaký ne? To je ta ponorka, jo. Tam je borec. Byl borec. Ty se schovával u výbušných barelů. Smula, kámo. Smula. Jo, tady dostanu snad tu elektrickou zbraň, ne? Myslím, že jo. Čekáte, musím sem teďka. OK. Tady mě zas vybavujou, jak kdybych šel na boss fight.
čekat. Check the notebook. Dobře, vylezl jsem správně, jsou tady nezabití enemáci, takže jdu určitě správně. Nevím, kterou stranu. Aha, takže tady nic. Takže na druhou. To už jsme na konci, ne? Tady jdu pro nějaký ty vědce, nebo pro někoho takovýho. Tuším. Tady to nikam nepokračuje. Takže se vrátím. A se mnou přijde záchod. Ne, to tak to nebylo. Se mnou přijde zákon, to má být. Mám si vyjít tamhle. Jak to vybuchlo? Ale tady nemají nic, na co bych mohl vylíst. Nemám tam skočit z vrchu, jo. Tak jo, tohle bylo trapný. Čekat, ne, na druhou stranu, na druhou stranu. Tady a teďka se skočit dolů. O, jasný. Jo, takhle jsem šokoval. Všechny, až jsem byl sám šokován. To bylo šokantní. Tak tam je jít mám, ale já se chci ještě podívat, co je na té druhé straně. Aby mi třeba někdo nevlez do zad. A my jsme... Tady. Jak byly dveře zavřené, jasný. Jsme to potřebovali obejít, abychom si ty dveře otevřeli, kdyby náhodou, ale my stejně jdeme nakonec už, ne? Tak tady se už jako žádný zkratky mi nehodí. Ne no, to je konec. No way, že nám prozradil, kam směřujou. Ale že to bylo teda, to bylo náročný. Budeme mít cutscénu ještě. Well, Jack, Agent Blazkowicz is certainly full of surprises. There's no denying that. No, sir. Of course, I always knew he was resourceful, but I never imagined he had such expert interrogation skills. Well, from BJ's interrogation of the officer, we now know the approximate location of Death's Head's so-called X-Labs in occupied Norway. What have we learned from our defecting scientist? Well, unfortunately, not as much as I'd hoped. He was pretty badly shaken when we got a hold of him, and he still hasn't completely recovered. He kept referring to a project Uber Soldat. Super Soldier? Yes. From what I could piece together, it involves some bizarre synthesis of robotic and biological engineering. For what purpose? Apparently, to create the ultimate killing machine. Lord. According to the scientists, this project is Death's Head's baby. The thing most near and dear to his heart. And he's been working on it in one form or another since 1937. I suppose that explains the proto-soldier blueprint and those loping monstrosities as well. But it still doesn't explain the involvement with the occult. No, it doesn't. There's only one place where we're likely to find that out. Yes, that's why Agent Blazkowicz is on his way to the X-Labs in Norway as we speak. Jedeme na návštěvu do Norska. No. To je jaký pěkná sranda. Norsko. Většina lidí tam jezdí na dovolenou za krásu přírody, za poznáním. My tam jedem zabít supervojáka. Což uděláme v příštím videu. Dámy a pánové, já doufám, že jste si to dnešní užili a budu se na vás těšit zase někdy příště. Zatím se mějte a ahoj.